Dámy a pánové, nechci se vždy věnovat jenom prvnímu místopředsedovi vlády a ministrovi financí a majiteli agrofertu, ale jelikož reaguji na to, co mi posíláte na e-mail, reaguji na vaše příspěvku na Facebooku, tak musím konstatovat, že bohužel je to téma dosti zajímavé a zvláštní. Dovolte mi tedy, abych v této velmi kratičké vsuvce okomentoval jednu zajímavou věc. Přiznám se, že nechápu voliče hnutí ano. Před minulými parlamentními volbami byl majitel Agrofertu v Brně a tam na rovinu, víte, že on má takový trochu zvláštní slovník, tak tam na rovinu řekl malé a střední podniky jsou teď on použil takový vulgární výraz já bych řekl já bych to přiložil do spisovné češtiny na nic takže malé a střední podniky jsou na nic je to zajímavé jak si asi tento člověk představuje fungování naší země které bude ve znamení jednoho velkého podniku a to agrofertu a já nechápu jak voliči a zvláště ti chudí, ti sociálně slabí, mohli někomu takovému naletět. Jak mu mohli naletět živnostníci, drobní, střední podnikatelé, když dělá všechno proti ním. Ale úplně nejvíc mě zajímal, zaujal jeden argument, který jsem obdržel na Facebook za rok 2014, co se týká zisku, je toto pořadí ČES, Škoda Auto a na třetím místě Agrofert se ziskem 166 miliard korun. A když se podíváme na pláce daní, tak zjistíme, že Agrofert vůbec v první dvacíce pláců daní Není. To znamená, jelikož ta první dvacítka končí daní ve výši 400, 400 milionů, to znamená, že první místo předseda vlády, ministr financí a majitel agrofertu nepřispěl do státní pokladny, co se týká platby daní, ani dvěmi desetinami procenta. Dámy a pánové, je to k vašemu zvážení, jak je možné, že firma, která má třetí nejvyšší zisk za rok, nezaplatí na daních ani dvě desetiny procenta. A představte si vy, živnostníci, drobní a střední podnikatele, že byste platili ze svých příjmů méně než dvě desetiny procenta ročně. To by se to podnikalo. Děkuji za pozornost.